stanice Praha hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 8841 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Beroun. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 42 minuty přijel ke čtvrtému nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Český Brod. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 45 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 719 Vltava linky M17 společnosti České dráhy ve směru Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 30 minut. Odjede od 6. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8841 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Beroun přijede ke 4. nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Český Brod. Pravidelný odjezd do 13 hodin 45 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 354 Západní Express linky X6 společnosti České dráhy ve směru München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 38 minut. Bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od spožděného vlaku. Train delay announcement. The international Eurocity train number 354 Západní Express line EX6 of the company České dráhy to München Hauptbahnhof scheduled departure at 1:38 p.m. is about 10 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Vážení cestující, rychlík číslo 871 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha-Vršovice přijede k 5. nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Blansko. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 42 minuty. Stanice Praha hlavní nádraží. Rychlík číslo 720 Vltava linky R17 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice přijel k 7. nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Holešovice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 30 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 2543 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 35 minut. Odjede od 7. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9471 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Lysá nad Labem. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 37 minut. Odjede od 7. nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha hlavní nádraží. Rychlík číslo 871 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha-Vršovice. Pravidelný příjezd
ve 13 hodin 38 minut přijel k pátému nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Blansko. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 42 minuty. Osobní vlak číslo 9942 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Třebnice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 42 minuty. Odjede od třetího nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 871 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží a Blansko. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 42 minuty. Odjede od pátého nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 720 Vltava linky R17 společnosti České dráhy ze směru České Budějovice přijede k 7. nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Holešovice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 30 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 686 Labe linky R20 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 46 minut. Odjede od 6. nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8841 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Český Brod. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 45 minut. Odjede od 4. nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 21916 linky S65 společnosti České dráhy ve směru Rudná u Prahy. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 47 minut. Odjede od nástupiště 1A. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9137 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 48 minut. Odjede od 7. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 984 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno-Hlavní nádraží přijede k prvnímu nástupišti jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 58 minut. Zpožděný osobní vlak číslo 9940 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Třebnice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 12 minut. Odjede od 2. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 983 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Praha-Vršovice přijede k 4. nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Kutná Hora hlavní nádraží, Havlíčkův Brod, Křižanov a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 59 minut. Stanice Praha hlavní nádraží. Rychlík číslo 984 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Brno hlavní nádraží.
Pravidelný příjezd ve 13 hodin 58 minut přijel k prvnímu nástupišti jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 58 minut. Osobní vlak číslo 8842 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Karlštejn a Beroun. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 51 minutu odjede od druhého nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní vlak Eurocity číslo 335 Jižní Express linky X7 společnosti České dráhy ze směru Praha-Holešovice přijede ke čtvrtému nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Tábor, České Budějovice a Linz. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 4 minuty. Ladies and gentlemen, the international Eurocity train number 335 Jižní Express line EX7 of the company České dráhy from Praha-Holešovice is approaching north section of platform 4. The train goes on to Tábor, České Budějovice and Linz Hauptbahnhof. Scheduled departure at 2:04 p.m. Spožděný mezistátní vlak Eurocity číslo 354 Západní Express linky X6 společnosti České dráhy ve směru Plzeň hlavní nádraží do Bažlice a München Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 38 minut odjede od čtvrtého nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the south section of platform 4, please board the delayed international Eurocity train number 354 Západní Express line EX6 of the company České dráhy to Plzeň hlavní nádraží do Bažlice and München Hauptbahnhof scheduled departure at 1:38 p.m. The train is ready for departure. Vlak Intercity číslo 536, Jižní Express, linky X7, společnosti České dráhy, ze směru České Budějovice, přijede k sedmému nástupišti, severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Holešovice, pravidelný odjezd ve 13 hodin 57 minut. Ladies and gentlemen, the Intercity train number 536, Jižní Express, line EX7. The company České dráhy from České Budějovice is approaching north section of platform 7. The train goes on to Praha-Holešovice. Scheduled departure at 1:57 p.m. Osobní vlak číslo 9011 linky S8 společnosti České dráhy ve směru Brané nad Vltavou a Čerčany. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 55 minut odjede od pátého nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlý číslo 984 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ve směru Praha-Vršovice. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 58 minut odjede od prvního nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha hlavní nádraží. Rychlík číslo 983 Vysočina linky R9 společnosti České dráhy ze směru Praha-Vršovice. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 54 minuty přijel ke čtvrtému nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Kutná Hora hlavní nádraží, Havlíčkův Brod, Křižanov a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 59 minut.
Stanice Praha hlavní nádraží. Vlak Intercity číslo 536, Jižní Express, linky X7, společnosti České dráhy ze směru České Budějovice přijel k 7. nástupišti, severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Holešovice, pravidelný odjezd ve 13 hodin 57 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Praha hlavní nádraží, station. The Intercity train number 536, Jižní Express, line EX7, of the company České dráhy, from České Budějovice, scheduled arrival at 1:57 p.m., arrived north section of platform 7. The train goes on to Praha Holešovice. Scheduled departure at 1:57 p.m., the train is ready for departure. Stanice Praha hlavní nádraží. Mezistátní vlak Eurocity číslo 335, Jižní Express, linky X7, společnosti České dráhy ze směru Praha-Holešovice, pravidelný příjezd ve 13 hodin 58 minut, přijel ke 4. nástupišti, severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Tábor, České Budějovice a Linz, pravidelný odjezd ve 14 hodin 4 minuty. Praha hlavní nádraží, station. The International Eurocity train number 335, Jižní Express, line EX7, of the company České dráhy, from Praha Holešovice, scheduled arrival at 1:58 p.m., arrived north section of platform 4. The train goes on to Tábor, České Budějovice and Linz Hauptbahnhof, scheduled departure at 2:04 p.m. Rychlík číslo 983, Vysočina, linky R9, společnosti České dráhy ve směru Kutná Hora hlavní nádraží, Havlíčkův Brod, Křižanov a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 59 minut, odjedem od 4. nástupiště, severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Mezistátní vlak Eurocity číslo 117 Silesia linky X1 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Varšava Centrálna a Varšava Vschodna. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 2 minuty, odjede od 5. nástupiště, severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 5, please board the international Eurocity train number 117 Silesia line EX1 of the company České dráhy to Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, Bohumín, Varšava, Centrálna. And Varshava Schodnia. Scheduled departure at 2:02 p.m. The train is ready for departure. Mezistátní vlak Eurocity číslo 335, Jižní Express, linky X7, společnosti České dráhy ve směru Tábor, České Budějovice a Linz. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 4 minuty, odjede od 4. nástupiště, severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 4, please board the international Eurocity train number 335, Jižní Express, line EX7, of the company České dráhy to Tábor, České Budějovice and Linz Hauptbahnhof. Scheduled departure at 2:04 p.m. The train is ready for departure. Osobní vlak číslo 8843, linky S7, společnosti České dráhy ze směru Beroun, přijede ke 4. nástupišti, severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Český Brod, pravidelný odjezd ve 14 hodin 15 minut. Vážení cestující,
Osobní vlak číslo 2545 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice a Benešov u Prahy. Pravidelný odjezd na 14 hodin 5 minut. Odjede od 7. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 764 Berounka linky R16 společnosti České dráhy ve směru Rokycany, Plzeň hlavní nádraží a Klatovy. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 8 minut. Odjede od 3. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 98069 Krakonoš linky R10 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 8 minut. Odjede od 3. nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9944 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Řevnice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 12 minut bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, mezistátní vlak Railjet číslo 371 Vindobona linky X3 společnosti České dráhy ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín Hauptbahnhof a Graz Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 12 minut. Odjede od 3. nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 3, please board the international railjet train number 371 Vindobona EX3 of the company České dráhy to Brno hlavní nádraží, Břeclav, Vín Hauptbahnhof and Graz Hauptbahnhof. Scheduled departure at 2:12 p.m. The train is ready for departure. Rychlík číslo 868 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Blansko přijede ke 3. nástupišti jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 721 Vltava linky R17 společnosti České dráhy ze směru Praha-Holešovice přijede 6. nástupišti jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Tábor, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 30 minut. Stanice Praha hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 8843 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Beroun. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 12 minut přijel ke 4. nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Český Brod. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 15 minut. Osobní vlak číslo 8843 linky S7 společnosti České dráhy ve směru Český Brod. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 15 minut. Odjede od 4. nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Praha hlavní nádraží.
rychlík číslo 721 Vltava, linky R17 společnosti České dráhy ze směru Praha-Holešovice. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 15 minut, příjel k 6. nástupišti, jižní část. Vlak dále pokračuje ve směru Tábor, Veselý nad Lužnicí a České Budějovice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 30 minut. Vlak RJ číslo 1009 společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Havířov. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 18 minut. Odjede od druhého nástupiště severní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 2, please board the train RJ number 1009 of RegioJet Company to Pardubice, hlavní nádraží, Olomouc, hlavní nádraží, Ostrava, Svinov, Ostrava, hlavní nádraží, and Havířov. Scheduled departure at 2:18 p.m. The train is ready for departure. Osobní vlak číslo 9139 linky S9 společnosti České dráhy ve směru Strančice. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 18 minut. Odjede od 7. nástupiště jižní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.